Dobrý den, jmenuji se Jindřich Pokora, jsem soukromý nezávislý dlouhodobý investor a v tomto videu se s vámi podělím o svůj pohled na letectví v Evropě. Tento sektor sleduji z investiční perspektivy, aktuálně je tu hodně dynamiky a také mnoho pesimismu, který vzrostl poté, co Warren Buffett oznámil, že během dubna prodal všechny své podíly ve čtyřech největších amerických aerolinkách. Podíváme se, jak je na tom evropské letectví právě teď, co můžeme očekávat do budoucna a také jako zákazníci, jako potenciální pasažeři se podíváme, kdybychom opět mohli létat. Protože aerolinky pravidelně zveřejňují své projekce toho, co očekávají v budoucnu a podíváme se na některé zajímavé scénáře, které byly zveřejněny začátkem května. A tak já doufám, že toto video bude přínosné nejen pro investory, ale pro každého, kdo se těší, až zase poletí, kdo si chce třeba naplánovat svou dovolenou nebo naplánovat si business výlet a tak dále. Pojďme tedy na to. Toto je snímek od Air France KLM, což je čtvrtá největší aerolinka v Evropě. Nejvíce pasažérů v Evropě přepravuje Ryanair, druhá je Lufthansa a třetí IAG, matka British Airways. Zde máme výsledky za první kvartál roku 2020, tedy od ledna do března. Provozní zisk byl záporný ve výši 815 milionů eur, zejména kvůli březnu, kdy se létalo významně méně kvůli karanténě. Můžeme si také všimnout, že minulý rok za stejné období Air France KLM vykázalo také ztrátu, ta byla ovšem nižší. Souhlasím s Buffettem, investice do aerolinek, když se nedíváte na to, do jakého podniku přesně investujete, vám v následujících letech příliš peněz zpět pravděpodobně nepřinese. Air France KLM tak ztrácí zhruba někde kolem 600 milionů eur měsíčně, pokud se nelétá. Po opatřeních managementu je to trochu méně, jak zmíním, ale i tak je to pro podnik s vlastním kapitálem 2,5 miliardy eur zásadní. Cena akcie je oproti únoru na polovině, což není tak hodně, vzhledem k aktuálním rizikům. Nemyslím si, že Air France či KLM zaniknou, ovšem akcionáři mohou přijít o významnou část své investice, či dokonce o celou investici. Dluhy mohou být vyšší než majetek, úroky a výdaje budou vyšší než volné cashflow, akcionáři tak ztratí podíly a kontrolu mohou převzít věřitelé. Aktuálně mají aerolinky v provozu 0 až 10 % své kapacity, kterou využívají pro nějaké speciální například repatriační lety a také pro převoz nákladu, protože po transportu nákladu je stále poptávka. A jak jsme mohli vidět na předcházejícím snímku, tak Air France KLM každý měsíc ztrácí 600 milionů eur, záleží na tom, jestli do toho připočítáme leasingy letadel nebo ne. Provozní náklady IAG jsou zhruba 200 milionů eur týdně po započtení leasingu letadel a pro finanční zdraví těchto aerolinek je esenciální, kdy se opět začne létat a jak rychle se opět začne létat. A toto je velká nejistota, před kterou tyto společnosti stojí. Zde jsou predikce toho, jak a kdy se začne opět létat od tří velkých evropských společnosti. A spíše než predikce, toto jsou scénáře, to, s čím tyto společnosti aktuálně počítají. A toto určuje, zda aerolinky budou mít dostatek hotovosti, či ne. Vlevo nahoře je pohled Air France KLM, pod ní je Ryanair a vpravo je IAG, vlastník British Airways. Můžeme vidět, že v druhém kvartálu 2020, tedy duben, květen a červen, ani jeden přepravce nepočítá s obnovením letu. Nějaké smysluplné letecké operace se plánují teprve na červenec. Pro třetí kvartál, tedy červenec, srpen a září, Air France KLM plánuje přepravovat na 20% kapacity, Ryanair ohlašuje, že nepočítá s kapacitou větší než 50% a IAG by mělo zapojit 45% původní kapacity. IAG a Ryanair jsou tak pozitivnější než Air France. Dříve v tisku šéf Air France prohlásil, že v pozitivním scénáři by se mělo ke konci roku létat na 70% původní kapacity. Něco podobného očekává také IAG. Proč se i hned nebude létat naplno? Jako důvody mohou být bezpečnostní omezení, karantény se mohou otevírat postupně, dále na letištích bude pravděpodobně také kontrola tělesné teploty, což může zpomalit odbavování.
Šéf IAG Walsh odmítl, že by se prováděl jakýkoliv social distancing na palubě letadla, že to nemá jednoduše smysl například vynechávat prostřední sedadlo či něco podobného. Pasažéři budou spíše nosit roušky či masky a bude se hodně dezinfikovat. Nejčastěji uváděným důvodem pro neobnovení plného počtu letu je pokles poptávky zákazníků. Možná si někteří business zákazníci našli jinou cestu setkání, například online, nebo tím, že zákazníci budou mít jednoduše strach létat. Aspoň zpočátku. Další otázkou je, kam budeme moci v druhém kvartálu tohoto roku vůbec letět. Lety v rámci Evropy jsou pravděpodobnější než lety například do Spojených států. Dalším zajímavým aspektem evropského letectví je státní podpora, která se dostává různým aerolinkám na základě principu moje aerolinka, moje pomoc. Takto Německo zachraňuje Lufthansa, Francie Air France, Nizozemí KLM, Finsko Finnair, Španělsko Iberia a tak dále. Tedy žádná koordinovaná akce ze strany Evropy či Evropské unie. Pěkně po staru každý stát subvencuje svého národního přepravce. Mít svého přepravce je totiž v Evropě otázka národní hrdosti. Můžeme vidět, že pro největší balíky peněz si zatím přišli žádat německá Lufthansa a francouzské Air France. A tyto finance jim také byly přislíbeny. Celkem bylo podle tohoto přehledu uděleno, přislíbeno či požádáno o celkem asi 31 miliard eur státní pomoci. Pro investory toto není spásou, protože takto budou tyto společnosti velmi zadlužené a v následujících letech budou muset upřednostňovat splácení dluhu. Zde se opět vracíme k Warrenu Buffettovi, proč Warren Buffett prodal podíly v aerolinkách. Dále například dlouhodobě problémy stíhaný přepravce Alitalia byl znárodněn Itálií. Proč je to opět Itálie, kdo je v problémech? Mezitím zbankrotoval britský přepravce Flybe a v podobné situaci se nachází také Virgin Atlantic miliardáře Bransona, který nesehnal podporu od vlády. Snad nejhlasitěji proti těmto státním zásahům protestuje Ryanair. Ten uvádí, že o žádnou podporu nemá v plánu žádat a ani žádná pomoc není pro něj připravená, podobně jako pro další ostrovní přepravce British Airways a EasyJet. Ryanair prohlašuje, že toto je velký a nelegální zásah do trhu a plánuje podniknout právní kroky pro nápravu. Ve Francii dokonce Air France nemusí platit některé letištní poplatky, zatímco ostrovní přepravci je platit stále musí. Stranou této soudní části. Ryanair předpovídá, že toto povede k výrazným slevám letenek. Jak se hotovosti nasosané aerolinky budou snažit získat zákazníky? Z pohledu nás jako zákazníků je to tak, že skrze naše daně poskytneme peníze aerolinkám a pak máme o něco levnější letenky a to jen dočasně a není to jisté. Další možný důsledek této státní pomoci může být, že aerolinky s bohatým kontem se mohou snažit převzít menší letecké společnosti. Letectví je totiž biznis s výraznými úsporami z rozsahu. Ať už toto skončí jakoliv, následující měsíce jistě budou stále velmi dynamické. Pro zajímavost jsem se také díval na ceny letenek. Zpáteční let do Miami na začátku července nyní vyjde na 11 000 korun. Tedy ten nejlevnější, pokud jste ochotní letět z Air Europa, kterou má v plánu koupit IAG, což je také zajímavé, protože IAG ohlásilo utratit na tento nákup zhruba miliardu eur minulý rok v listopadu a nyní hodnota Air Europa zásadně klesla. A IAG pochopitelně nechce platit cenu minulého roku. V jednání se tady bude pokračovat a uvidíme, za jakou cenu IAG nakonec tento podnik nakoupí. Tak jako tak, pokud chcete risknout to, že vás Trump do USA možná vůbec nepustí, zde jsou letenky snad za méně než poloviční cenu oproti normálnímu stavu. Pokud byste chtěli letět až koncem srpna, cena je zhruba 15 000 korun. To je zhruba poloviční oproti normálu. Opět s nejistotou okolo uskutečnění tohoto letu. Jak se k investování do aerolinek můžeme postavit jako investoři? Například, co může být dobré, užitečné, podívat se na video, které jsem tu zveřejnil před pár týdny, které je stále relevantní, které je také o aerolinkách, nebo jsme se tu také bavili o Boeingu, výrobci letadel, což je trochu jiná investice než do aerolinek. A nejlepší možná pro 95% investorů je neinvestovat. Pokud neinvestuji, nemůžu ztratit žádné peníze. A pokud nejste ochotni přijmout vysokou nejistotu, vysokou volatilitu, tak neinvestovat je rozhodně podle mě celkem dobrou možností v této situaci.
Můžete investovat, pokud víte, co děláte. Pokud víte, do jakého podniku vkládáte své peníze a máte ponětí o možné odměně a o rizicích. Toto platí pro dlouhodobé investory. Pokud se podíváme na tradery, tak pro ty je to podle mě pořád stejné. Můžete se snažit vydělat na krátkodobých pohybech cen akcí, ale s tím vám nemohu pomoct, protože tomu se nevěnuji. Tedy kráčet ve šlépějích Buffetta a držet se od aerolinek dál nemusí být vůbec špatnou strategií. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like. Pokud vás zajímá investování, investiční principy, díváme se také na konkrétní akcie, konkrétní investice, odebírejte tento kanál a sdílejte do komentářů níže. Kdy si myslíte, že se bude opět létat? Jak si myslíte, že se postupně bude létat? A kam si myslíte, že budete schopni létat za měsíc, za pár měsíců, za půl roku? A také mě zajímá, jestli se bojíte znovu létat a chcete si radši počkat, až bude lék proti pandemii, nebo máte své způsoby, jak komunikovat s ostatními, nebo se nebojíte a těšíte se na to, až bude opět zprovozněna příležitost se vydat do dalších regionů, na další kontinenty. A já se na vás těším v příštím videu.